Dám si whisky sour, ale vynech bílek, jelikož jsem vegan. Co? Já to nezvládám! Jak je tohle vůbec možný? Já myslím, že Kej nemůže. Mohla som ti to oveľa viac zhoršiť. Jo, teď hlasuju já, promiňte, zub byl ve slimáka. Všetci hlasovali proti. Se zabiju. Venku padají trakaře. Čaute. Dám si Cosmopolitan. Dej mi kukuřičnou bombu. Dám niečo dokopy. Ty se vyznáš v alkoholu, že? Áno, toto bol jeden z mojich nápadov. Robila som istý čas v bare. Rada robím drinky. To sedí na tebe. Viem, že tým na niečo narážaš, ale mám to celkom uprdele. Takže pomny, měla jsi nějakou práci? Nebo jsi jenom malej prcek? Je mi 25. A jo, byla jsem účetní pro supermarketový řetězec. Supermarket? Jak se objevila tady? No, já občas jsem se fakt nudila a hledala jsem nějaký to vzrušo. Třeba lezení do pušných budov, chápeš? A pak jsem to sdílela na net. YouTuber. To fakt ne. Nikdo se na ně nedíval. Bylo to prostě něco pro moji zábavu. To som tiež občas robila, len som to nenatáčala. Tu máš Kozmo. Díky. Něco schováváš. Ty máš čo hovoriť všakže. Jaký je teda tvoj príbeh? Už jsem se bál, že se nezeptáš. No, potom co mi diagnostikovali rakovinu, já a můj feťácký student, kterýho jsem dřív učil chemii. Myslela som si, takže... Hej, já jsem neskončil. Vymysli si lepšiu sračku. Viem veľmi dobre, na čo je to referencia. Bola to referencia na niečo? Pracovala som vo fast foode. Robila si toho viac? Čo to je umenie? Na strednej som študovala grafický dizajn, ale nechala som to. Tú mladskú cestu som nakoniec nenasledovala. Hej, ja si s tebou rada zakreslím hoci kedy, keď chceš. Nevedela som, že aj ty si umelkyňa zvuku. Áno, bola som pár rokov tatérka. Pracovala v baru a ještě byla tatér? Teď je tady zabíjí, zubí. Čo tým reálne myslíš? Má to akože nejakú pointu, alebo len kecáš? Jen se bavím. To ty nemáš ráda. Zábava nie je to, čo mi vadí. Asi teraz začnem ja. Bože, len kde. Narodila som sa do pomerne bohatej rodiny. Mali sme veľký majetok s koňmi a sliepkami a moja mama... moja mama bola náročná. Chvíľu som pracovala pre realitku, až kým som neskončila tu. Určite nechýbam. Mne určite nechýba krik, ponižovanie, hádzanie viny a to... No jo, len trochu farmárka, nič nezvyčajné. A nemá co ptát se Kingda, protože je moc vypatlaný, abys něco pamatoval. Jsem v cajku. Víte aspoň něco o jeho ženě? Moje co? A... Co? To je miznúci týpek, to prostě robí. Jo, to vidím. Ten je z minula? Jo, bože, pomny, ty jsi to nevěděla. Ignorujem ťa. Každopádně pomny, promiň za tu celou dárek situaci, jen mi to přišlo vtipný. Ty se mi omlouváš? Co se děje? Prostě ho ignoruj. Přijímám tvoji omluvu. Asi. Wow, první krok k nejlepšímu přátelství, že jo, Ragato? Hej, pomni, pamätáš, keď ma Kauf hodil o stenu a ostala som z toho taká zmetená? Keď sa na tým zamyslíme, tak to bola celkom sranda. Ne, fakt ne. Hej, nie, prepač, asi to bolo pre teba dosť traumatické. Pamatuješ, jak se zhulila v mekáči a řekla Ganglet se zabije? Tak to bylo vtipný. Čo? Nie, ja som to nepovedala, myslím. Nie, určite nie. A prepáč, mi veľmi, veľmi ľúto, čo som povedala, Gangle. Nikdy by som to nepovedala, keby som nemala tú hlúpu omáčku v oku. Bože, Regi, jen se někdy uklidni, je to úplně v pohodě. Áno, non-stop terorizovať Gangle, strašná sranda, Jax. Vy tohle všechno berete až moc vážně.
Co to je? Proč to udělala? Jen to dej ode mě pryč. Ty sa bojíš kukurice? Ne! Kdo se bojí kukuřice? Nudím sa, poďme ďalej!